No. Neběž, běž. Tam jsou klauni, honem. Koukej, Ondra. Ty. Ne. Mám si. No kde je máš? Teď se tady jídlo nedělá, teď se dělá tohle, hele. Koukej, Ondra. Ondra, nechci tu zásuvku, pojď, tady si jdem. Hlavně utíkej k tátovi. Nech to bejt. Ondro. Ne, ty. Ondro, ty. Ano, tatí? Můžu, okej. No, tenhle týden jsme se bavili o sobotě. Pojď. A když budeš chtít přijet příští týden, tak já budu taky ráda. Já jsem zase ve středu a ve čtvrtek sama. Jo, no klidně i v úterý, Bob sice má to, co jsem to chtěla, má volno, ale bude stejně na hokej dopoledne a tak, ale ve čtvrtek bych byla ráda, protože to budu sama. Co, pane Stekou? No. Nezva, já budu. Ondro. Jo, určitě tady budu potřebovat. Udělej pá. Udělej pá. Ondro. Udělej pá. Jasně, a v sobotu to platí. No a když jsme se bavili, že by si první jel v babičce a potom mě. No, jestli bys mohl, jestli by ti to nevadilo. Když bude chtít i máma, může samozřejmě i máma, já. Jasně, jak se jí bude chtít, jo? Tak jo, tak se těším moc. Díky, ahoj. Tak to přijde v sobotu.